Ahoj, ahoj, ahoj. Zdraví vás Radžníš, ozářený denním světlem. A já vás v denním světlu vítám. A je to nový pořad a jako vždycky v novém pořadu se tady tak po očku dívám do té své tabulečky, abych náhodou něco neřekl špatně. A musím říct, že poprvé v přípravě všech těch nových pořadů jsem říkal, počkám si, co mi přijde, až to vlastně budu točit. Mám tady nějaký záchytný body, to ano. Ale uvidíme, jak to vlastně celé vyplyne. Jde o to, v tomhle tom výkladu denního světla, abychom zůstali věrní sami sobě. A jak to udělat? A když nechceme hledět na názory druhých lidí, jak dělat to svoje? Což je vlastně taková první otázka. A z těch pěti, které si tady kladu, a já si tady na to už míchám Anděle Hvězdného Avalonu, jsou karty, které jsou k dostání na The Game Crafter. Odkaz je v popisku videa. Tak a já si tady vytáhnu čtyři karty a jednu z Hvězdného poselství vytáhnu nakonec, která nám to tak jako schrne, jo? Tak, a první, Zene Hegiel. Druhá, už mi tady vyklouzla, Gehaniel. Třetí, tam mi nevyklouzla, tak. Vemajel. A čtvrtá mi chodí z vrchu balíčku. A Cebiel. Tak. Anděle Hvězdného Avalonu by tady s náma právě teď už byli. Jak dělat to své nám a říká Zene Hegiel. Tvoř svůj vlastní svět a tě nepohltí energie dávných časů. To je velmi přesné. Na to, jak dělat to své. Nehledět na to, co jsme dělali, co jsme udělali, co máme za sebou, ale tvořit svůj vlastní svět. Nový svět, ne ten starý. Jo, dokážu si představit, že to své nedělám proto, protože to své jsem už dávno udělal. Vždyť už mám přeci odmakáno, už mám přeci hotovo. Jo, je tam takové, nechci říct uražení, mám takový jako přesvědčení, že už jsem teda makal dost. Že teď si můžu dát ty nohy nahoru. Tak ne. Zene Hegiel říká, tvoř svůj vlastní svět, ať tě nepohltí energie dávných časů. Co znamená, ono by se to časem obrátilo proti vám. A ještě by se z vás stal zářný příklad pro druhý. Pozor, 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 takhle nedopadneš, jako třeba tady Světlana, nebo třeba tady Mirka, nebo jako třeba Lucka, nebo jako třeba Otava. Jak nechat za sebou stopu? No tak to nám povídá Gehaniel. No. Potřebujete si naordinovat vlastní způsob léčby, říká. A to v tomto případě znamená, že já si potřebuju v tom, co chci dělat, prozkoumat terén. A potřebuju se odrazit spíš od statistik a analytiky, než od nějakého pocitu. To tady nepomůže. Jestliže chci za sebou zanechat stopu a teď začínám tvořit svůj nový vlastní svět, tak potřebuju mít prozkoumaný terén, mít prozkoumanou, já nevím, třeba konkurenci, mít prozkoumaný to, co potřebuju, nebo to, co chci dělat, všechny plus, mínus, nastudovat si všechno, co k tomu jde, a ne, že budu takovým floutkem, který prostě, tak tady něco vyzkouším, tak to nedopadlo a půjdu dál. Jako nemáte to nechat v téhle floutkovské rovině, ale máte se k tomu postavit trošičku jako profesionál, i když ten Gehaniel ve vás bude vyvolávat emoce. A to veskrze negativní, protože budete dosahovat té hranice frustrace, sami sebe budete tlačit do toho víc informací mít. Rozpíná se mi z toho hlava, praskne mi z toho hlava, já už to nepoberu. Znáte takové ty pocity, že? No já je znám. No tak otázka je, jestli vy se k ním doberete. Jak se nenechat zvrchlat povrchními názory druhých lidí, to nám říká Vemajel. No, a tady hlavně říká, ochraňuješ druhé. Mně přijde,
že ty povrchní názory druhých lidí jsou v tomto případě docela slušná výmluva. Naopak, vy byste měli ty druhé ochraňovat, jako vlastně tím, co dělám, tím, že jdu za pravdou svého srdce, ochraňuji druhé. A ne, že se vymlouvám na to, že mě jako zmanipulovali, že jsem se nechal skorumpovat, že jsem se nechal, jako ta povrchnost v společnosti mě dostala. Ne, já jsem odpovědný za svoje chyby. Ne, nikdo jiný. Jako druhý tady v tom nehraju. V tomto případě teda žádnou roli. Ale byla to dobrá otázka, co? Jak manifestovat pravdu svého srdce, nám ukazuje Cebiel. Kousnutí inspirací. No, zdá se, přátelé, že se vám moc nechce do manifestace vaší pravdy, anebo si říkáte, ono se to neděje. Já bych tak chtěl a ono se to neděje. A to kousnutí inspirací je tu opravdu jako dost silné. To znamená, něco se bude muset stát. Něco velmi zásadního. Chce se mi říct traumatického. Aby vás to nakoplo k tomu, jít za pravdou svého srdce a hlavně ji manifestovat. Ale zase tady je napsáno nechuť přebrat odpovědnost, což v téhleté otázce denního světla tady vystoupá vá pomalinku na povrch jako hlavní téma. Jako neochota převzít odpovědnost. Prostě se vymluvím na kde co. Vymluvím se na společnost, na povrchnost té společnosti. Vymluvím se na to, že prostě mi to nechodí, nemám tu inspiraci, furt se v tom jako utvrzuju a dělám si takový to tvrdý blátečko na dvoře, jakože ta nejdřív blátivý, pak to uducám jako kačena a pak to je takovej ten betonek, no to zasvítí to denní světlo a slunce, pak to stvrdne a pak v létě na tom neroste ani tráva nic. No to jsem si udupal sám, že jo? No, tak dobrý. Co vás navede k pravdě vašeho srdce? No, protože já vám všem pravdu vašeho srdce neodhalím. Jako to ani v případě, že by tam seděl jeden člověk. Já vás můžu maximálně navíst pomocí karty. A teď tady na mě takhle jedna čouhá, tak ji takhle vytáhnu. No jo, tak co kdybys už nedošel ke svému cíli? Tak vidíte, tak já vás mám vlastně navíc tím, že řeknu, že ani není nutný k němu dojít. A co když už tam vůbec nedojdete? A to je další věc. Mylná, chce se mi říct. Přesvědčení, že musím dojít k nějakému cíli. Že musím, prostě to musím. A to je taky důvod, proč nikdy nezačnu. Proč nezačnu hledat pravdu svýho srdce? Proč nezačnu manifestovat pravdu svýho srdce? Proč se zabalím do všeho toho, proč něco nejde? Protože tam nikdy nedojdu. Už jsem dost starý na to, abych udělal nějakou změnu. To už nemá cenu něco měnit v tom mém životě. To už nějak dožiju. Připomíná mi to takové to stařecké, to je zbytečný renovovat kuchyni. To už v tom dožiju. No, anebo taky bych mohl prostě točit ty peníze radši odkážu. A nebo bych prostě mohl si udělat to, že si tu kuchyni zrenovuju. A i kdyby to měla být zkušenost, že ji prostě jenom renovuju, už ten proces je nádherný. A jestli mám mít jenom pocit, že ji renovuju. Bezva. A jestli se dožiju toho, že ji budu mít hotovou. Bezva. A uvařím si v ní jednou. Bezva. Chápete, jak to myslím? Prostě nejde o to, kam dojdete, ale že se na tu cestu vydáte. No jo. Tak máte na výběr. Já vím. Nemusíte dojít ke svýmu cíli. Mějte se krásně. Pa, pa.